síti spravedlivých. I řekl Hospodin. Protože rozmnožen jest křik sodomských a gomorských a hřích jejich, že obtížen jest náramně. Stoupím již a pohledím, jestliže podle křiku jejich, který již přišel ke mně, činili. Dojde na ně setření a pak, že toho není, zvím. V tom přistoupiv Abraham, řekl, zdali také zahladíš spravedlivého s bezbožným. Hospodin, jestliže naleznu v Sodomě, v městě tom 50 spravedlivých, odpustím všemu tomu místu pro ně. Odpověděl, neučiním, jestliže naleznu tam 30. I řekl, nezahladím, jestliže najdu tam 45.